Tak ne, já už fakt chlastat nechci. Sakra. Celkem. Třeba poskládal jinak, ale tak na to seru. Já tady mám Nutellu, vole. Kde? Tady. Tak to nemám. Ostřejší, dobře. Já no, Jirka rádost. Jirka to rádost. Miláčku, jak ses dneska vyspinkal? Jak ses dneska vyspinkal, řekni nám. Ty nevíš, to je dobře. Můžeš jenom screamovat ten pes. Grammatically wise, I am. We're starting a brave new day tonight, yes, but everything on this world, on this world of shadow, the world is gone. Oh, it should be, okay, it can be. On this world, or maybe in the world, everything in this world. You say in the world, first of all. On the world, you can, but everything in this world of shadow. Okay, I can put it. It can be. Okay, so the other possibility. Se vrací do Uherského Hradiště rodná vlast, vrací odzas. Nechám poslat ty fotky a dám to všechno na Facebook a označím ho tam, že to já napíšu, takhle se žije v Hradu. Dobrého, proč tady není ta děvka s tím vozíkem, kdyby chytal 50 korun, bylo za to.